dospali na tímto konec. lesem. Nevíme, co nás čeká. Za chvíli tam leze. Cesta byla příšerná a strašně zarostlá. Ne nadarmo jsme se plahočili až sem. Tak jdeme dál. Tak scházíme do lesa. V tomto lese už zhyblo mnoho lidí. No, zmizelo podle počtu už. Člověk zdraví. Asi je tady 8 hnízdek. Tady 8. Ale to si pozor, to se neusklouzne. Jsme už u svatého stromu. U kterého prý jednou byla vidět jakási čarodějnice. Jelikož zde na větvi byl v roce 1850 pověšen Rabile. Ale tam jen co vidím. Nějaká stará vesnice. Jdeme. Tak ty to típni, já tam jako budu dělat to.